Tady na ukázku dětský kolečkový brusle amerického výrobce K2. Jsou to nový modely pro sezónu 2020. K2 zatím tenhle model nedělala, není to jenom v obměna barviček. Je tady teda brusle Marley Boa, to znamená dívčí brusle v dívčích barvičkách, a Raider Boa, pánská chlapecká brusle v modrém provedení. Pokud chcete pro holku modrý provedení nebo naopak pro kluka, tady to fialovo-růžový, není problém, ta brusle se ničím neliší, je to čistě v barvičkách. To znamená, to rozlišení nemusíte brát jako dívčí, chlapecký, ale čistě barevný, taková fialovo-růžová, modročerná. Ukážu to třeba na té modročerný, možná je to taky kontrastnější na tom videu, co ta brusle umí. Je to osazený kolečkama velikosti 72 mm, to znamená v tom dětském provedení taková běžná velikost. Výhoda je, nacpete do toho rámu až kolečka velikosti 76 mm, to znamená, když se to děcko rozbruslí, začne mít větší jistotu s rychlostí stoupající, tak můžete ty kolečka vyházet, až je třeba sjede a dát tam větší kolečka, které budou rychlejší a zase to děcko trošku posunou dál. Ložiska tam jsou ABEC 3. Zní to, jako by K2 hodně šetřila, ale není ABEC 3 jako ABEC 3. Je tam ABEC 3 amerického výrobce Twinkem, který je výrobce výborných ložisek. Ty ložiska jsou velice dobrý, obvykle vydrží několik sad těch koleček, potom co je proházujete třeba jenom kolečka, ložiska tam necháte. Co ložiskům vadí je voda, bahno a podobně, ty děcka s tím lezou leckde, takže to dokáže ty ložiska zničit, ale pokud brusle normálně na inline stezce, někde, kde je sucho, tak ty ložiska krásně vydrží. Maximální velikost koleček jsem říkal, jinak jsou tam 72, tvrdost 80A, to znamená měkčí kolečka, pohodlný s dobrým gripem, který dobře poslouchají, jsou taky pohodlnější. Brusle je hodně lehoučká, ona má plastový rám, respektive z nějakého kompozitního plastu. Nebojte se toho, plastový rámy se dávají i na některé dospělácký brusle nebo na agresiv brusle, který musí vydržet všechno. Tady v tom případě ten plastový rám krásně pohltí vibrace, ta brusle je zase o to pohodlnější, je napevno spojený s botou, takže se nepředpokládá, že byste ty rámy měnili, se děláš na závodní nebo hodně sportovní brusle. Co dělá dětskou brusli zajímavou, skoro u všech výrobců, je to, že můžete nastavovat její velikost. Tady zmáčknete tady to tlačítko a posouváte, já tu brusli mám hodně utažené, jak to bude lehce, ji povolím, a posouváte vlastně tu špičku v určitý patě. Vždycky to zaskočí vlastně v té jedné velikosti, se to zaaretuje, máte brusli nastavenou, pak ji používáte, dokud ta noha nevyroste a zase ji posunujete o kousek vejš. Aby ta brusle byla dobře a jednoduše obsluhovatelná i těma dětskama, tak má celou tu nártovou část utahovatelnou tady tím boa kolečkem, kdy, když to chcete utahovat, cvaknete to takhle do boty a utáhnete, jde to velice snadno, i ty děcka si to dokážou většinou zatáhnout, i když máme zkušenost s krámu, když přijde nějaká titěrná holčička, tak stejně to potřebujete dotáhnout, ale aspoň se to dělá o to líp, než to zvázání tkaniček někde, tak přece jenom, když to děláte někomu přes nohu, tak to jde poměrně špatně. Pak je tady pásek na suchý zip, tím tu brusli krásně usadíte v tom předozadním směru. A nahoře přeska, klasická, jako bývá na všech fitness bruslích. Zase ty děcka si to spíš utahují víc, aby měli větší oporu. Pokud už bruslej dobře, někdy se to nechá trošku povolenější, aby mohli snást do toho sportovnějšího postoje v tom nákleku vlastně předozadním. Záleží zase, jak už to děcko bruslí. Takže takhle brusle Raider Boa pro sezónu 2020. A ukážeme ještě tu dívčí verzi Marley Boa, taky sezóna 2020. Takže dámská, respektive dívčí, a takhle chlapecká, chlapecký barvičky.